Vítejte u dodatkového videa k předešlému tutoriálu, ve kterém jsme si ukázali postup tvorby intro videa. Intro bylo děláno v programu Adobe After Effects, a to v trial verzi z roku 2015, a předmětem tohoto videa bude popsat prostředí programu. Nejprve začneme s hlavní nabídkou. Kromě klasických záložek, které najdeme ve všech programech, jako jsou záložky soubor, úpravy a nápověda, zobrazy a podobně, jsou zde záložky, které v každém programu nejsou. Najdeme zde záložky pro tvorbu kompozice, pro práci s vrstvami, efekty a animace. Když si rozklikneme položku s vrstvami, tak zde můžeme vidět velké množství pro výběr různých funkcí a podobně těch vrstev, a tím si vlastně vytvoříme základ pro tvorbu efektů. Druhou záložkou je záložka pro tvorbu efektů, pomocí kterých si můžeme naše budoucí video udělat podle své vlastní fantazie a toho, co se nám líbí. Hned pod hlavní nabídkou se nachází okénko s názvem Projekt. V tomto okně se nám zobrazují všechny prvky, se kterými pracujeme a které jsou součástí videa. Hned vedle se nachází, můžeme říct, taková hlavní pracovní plocha, ve které si vytváříme to naše video. Ukazují se nám zde všechny změny, které s budoucím videem provádíme. Také si zde kontrolujeme, jak vypadá námi zvolený efekt, když u něj změníme nějakou vlastnost. Všechny tyto prvky můžeme vidět v předešlém videu, kde vlastně ukázáno od začátku až do konce, jak probíhá tvorba toho intro efektu. Pro ukázku jsem si zde připravil takovou krátkou animaci, kde můžeme vidět, jak může třeba takový jednoduchý efekt vypadat. V pravé části programu se nachází dvě malá okénka, a to informační okno, které nám vlastně ukazuje polohu osy X a Y, takže vidíme, když nahýbeme myší, že se nám ty data mění, a taktéž nám ukazuje kontrolu použitých barev RGB, a hned pod ní se nachází klasické okno pro přehrávání videa, posouvání videa a další různé nastavování. Poslední a hlavní částí tohoto programu je časová osa. Ta je složena ze dvou částí. První část tvoří tohle okno, do kterého vkládáme jednotlivé části a u ní měníme jednotlivé parametry. Tady můžeme vidět, že je těch parametrů opravdu dost, takže člověk si musí nastudovat, co jednotlivé parametry znamená, aby mohl v tomto programu pohodově pracovat. Hned vedle se nachází samotná časová osa. Zobrazuje nám jednak délku videa a můžeme si zde stříhat a posouvat jednotlivé části. A je zde taktéž jezdes, což je tady tohle, který nám vlastně tím programem takhle celý projíždí, ukazuje nám, ve kterých částech se co mění, a to můžeme například i využít k tomu, že když tam najdeme nějakou chybu, tak si to přesně v tom momentě, kde ji vidíme, můžeme opravit. Důležitým prvkem časové osy je tzv. Keyframe, který se používá při tvorbě animací. S tímto prvkem jsme pracovali v předešlém videu, takže zde si jenom připomeneme, jak může tento efekt vypadat. Na časové ose si keyframem označíme místo, kdy chceme změnit úroveň jasu a nastavíme požadovanou hodnotu. V tomto případě ten první keyframe je tento první čtvereček na 2 sekundách. Dále pak například po těch 5 sekundách si zvolíme nový keyframe a stejným způsobem nastavíme hodnotu jasu. Výsledkem potom bude efekt, ve kterém se nám bude postupně měnit jas od prvního bodu k druhému, což můžeme vidět třeba i zde. Máme zde takové posunovací prohnutí. Až budeme s celkovým vzhledem spokojení, přijdeme do záložky Render Queue, kterou nalezneme pod záložkou Soubor, Export a přidat Render Queue. Vybereme si místo pro uložení, například tady do videí, uložíme a dáme renderovat a ono se nám postupně to video celé vytvoří. No a to by bylo k tomuto dodatkovému videu vše, tak se mějte.